Takže čus, zdraví vás Péta, vítejte u Hunger Gamesu. Pozdravte do videa. A nejsem s někým v týmu, takže v pohodě. Mám Kate Ninju, takže ještě víc v pohodě. A teď jsem to vyhrál před chvílí. Na Cersei, ahoj. Teď budeme k první zemi. Tak jo. Tak já to teď asi střihnu a uvidíme se, až to začne. Zatím čau. Tak jo, jsem tu zpátky a už se začíná. Tady je Ramon, který jsem porazil teďkon. Jak to? 9 lidí, 9 lidí. What? Jak to? Jak to? Tak je ty. Na slunce. Tam. Než nepravou od slunce. Tady je to šlo, tady to šlo. Nevíme. Tady je tu. Železo. Super, takže napravo. No, ale ve slunce teď musím jít tady takhle. V savaně. Jak musím jít. Tady je nějaký jezero nebo moře. Já to řeknu. Spawn. Takže, slunce tam, takže musíme tudy. A schválně si trefím. Jestli tam trefím, tak to bude prdělný. A zase nás je málo. Tak jako... Jo, je to přímo, když půjdu proti slunci. Ty vole. Tak, to se připojí. Nečelí. Počkat. Spawn. Takže jsem si tady. Feast. Game starter. Ne. Proč? Ach jo. Ach jo. Kiwi? Jo, začne to. A musíme okamžitě dojít na dřevo a okamžitě všechno. Nečeho rezistenci. Podravte do videa. Ukrát, že nemyslím. 5, 4, 3, 2, 1, teď. Tak. A jsme ve vodě, wow! Tak. Nechci akáciový, má tam musí dřevo. Všechno dřevo. Teď je to málo, ale o to víc. Tak. A vydáme se vstříc díře. Takže Danake, ten bude první. No, kompase. Super. Mohli bůže vyšel někdo tady. Ne, nechci ovce, ty krávy. Ne, to je kůň, škoda. Jdu správně? Jdu. Já jsem tady. Tak. Skok.
Super. Je. Dobrý. Železo. Železo, super. Tak. Dej si to hned. Teprve tady dohadujou, kdo bude tým. A já si tady budu těžit železo za chvíli. A jdem. Tak. Krump. Jo. 8 železa. Stone sword. Tak. To musíme vytěžit, měl si pecíčku. A hned tam pošleme tak, železo. Tak. Tak, jestli jsme... Jej. Aha. Tak. Tak, super. Tak. Další železo. A už mám 4 železo další. Další železo. Tak. Jsou cavey, super. Super, super. Tak. A teď si už můžeme pomalinku připravovat. Tak. Ne, tady si předkraftíme už styky. Tak, krumpet a meč. Tak. Super, dále. Máme botičky a helmičku, teď se tam dopeče. A mezi tím se podíváme, no jen tak nakoukneme do toho ledu, kde nás nějaký bloky, které není vyznačený. Máme jít. Jo. Tak. Jo. Tady není železo. Co je to za kravinu? Jo, je tu. Dobrý. Další 2 železa. Počkej, tady nenašel. Počkej, tady jsem se... Co si tady označíme? Tak. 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 Ne. Tak to vyjde na stejno. Tak. Doufám, že tady budu aspoň dia nebo železo, dobrý železo. Tak. A jdeme na to. Dál. Co to je? Takový parkour.
No, už mám 6, to by mělo stačit. Vlastně to není ani na čestu. To je jedno. Tak, tady skáčeme. Tak, teď musíme tady tudy. Zde stone sword. Tak nechtěl bych. No, jdeme správně. Už mám hlad. Tak. Já potřebuji si vyskočit ještě pro 8 železa. Čau si čák. Škoda, myslím, že mi vystřelilo železo. No, takže. Tady. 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 A jedno jde železo. No, vezmeme po té stěně. Blablabla, klikek. Jo, kliknuli ho, nechtěl bych. Tamhle je železo. Au. No tak teď jsem sfejlil. Jo, mám železo. O, další železo, super. Taková výhoda na jí strhlinu. Tak, a tady je ještě maníčko. Teď nic neuvidíte ještě minutu a půl. A pak budu mít night vision, takže v pohodě uvidíte všechno. Pokud se v tu dobu už nedostanu ven. Protože už mi chybí jenom 4 železa, na to jsem... Ty vole. Tady šmejt tu je. Dobrý, je mrtvej. Tady je ještě nějaký iron. Ty jo, on měl hodně ironu. Tak máme... Ne, aha, to jsem měl já hodně ironu. Ty jo, chybí mi jedno debilní železo. Kde je teďka nejblíž? Lukáš Oak. Ano, night vision. A je noc. Prčic. Tak. Zombíčci. Pš. Buď ticho buďte. Vůbec. Losers. Oni jsou tu 2. Kurva.
Tak. A tak to chodí, když neumíte hrát. Tyjo, ty má hodně masa. Tak, akácia častá. No, častá se nehodí. Si vezmu sem a naměním ty věci. Kolik nás je? 4 jsme. Jo, jo, jo. Jo, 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 jo. Au. Dobrý. Nepotřebuju. Když pozbíráme ty věci nepotřebný. A dál. Nepotřebuju. Tak. A. Takže co potřebuju? Bloky a nepotřebuju tady ty dřevěný. Máme swordy, máme. A za toho postaráme. Uhlí máme, super. Jo, oni mě jedno železo, jo. A my teď tady vypečeme tohle. Tak. Připravíme si tady feast, což je teda feast. Není ještě. No, to je dobře. Tak. Černý Filip. Jo, to jsem zapomněl si dít kalhoty. Tak. A to bylo hodně nůzký, jak vůbec se skočili dolů. A oni si mysleli asi, že to přežijou, nebo já nevím co. A, nebo si mysleli, a jeden z nich byl ninja. Tak jo, vidím to tak zhruba, že se vyblokujeme. Bloky tady spokojíme. Tak. Ach jo. To je takový to, když se podaří, co se daří, bla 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 bla. Já se vyblokuju až úplně nahoru, super. Tak co? Kudík. Půjdu na spawn. Počkat, kde je ta díra, na který jsme skočili? Jo, na feast. Tak tudy. Ne. Nejvyšší nepřátel povodí a černý Filip. Ryby. Jo. Tak a jsme u cíle naší cesty. Tak, teď tady budeme hlídat náš feast. Jestli kudník, ten určitě nebude ničí, protože se nebude myslet, že to jsem já. Pokud se sem vůbec zastaví za ty 4 minuty. Takže si tam počkáme, mezi tím tam pustím nějakou písničku, tak si užijte.
Čekám na signál, ten z nebe nepřichází a tak čekám dál. Letím ke hvězdám, ve dne je nevidím a v noci nevnímám. Tisíce družic vysílačů, vedení a přijímačů, jak plné včelky rozsévají signál z květu na květ. V zemi české 14 milionů funkčních SIM karet. Krom naší vsi je všude moderní svět. Přestaňme pěstovat už obilí, radši si kupme všichni mobily. No my tu nebudeme nikomu dělat debily. My u nás postavíme sloup, vysílací sloup. Proražme sloup střechou kostela, vždyť tenhle mrafarář stejně nic nedělá. Zbourejme radši starou zvonici, ať signál zalije naši vesnici. Čekám na signál, ten z nebe nepřichází a tak čekám dál. Letím ke hvězdám, ve dne je nevidím a v noci nevnímám. Za zatáčkou u rybníka máme kutila, a tom sváří pájí kráji, český ruce všechno znají. Do týdne tu stálo dílo hodno génia, Kamže tenhle skvělý přístroj daj. připojme na kostel v naší vesnici tuhle tu prapodivnou krabici. Vyšlem signál na všechny družice, ať rozšíříme obzory i hranice. Nikdo však u nás neměl tušení, že globální způsobíme rušení, že způsobíme těžké časy. No co, opět budem pěstovat ti klasy. No co, tohle je vzkaz pro všechny kutily, kde bychom byli, kdybyste nebyli. Vždyť vaše výtvory jsou báječné, progresivní a i bezpečné. Osmý div světa by se stvořili, kdyby však vodiči víc vodili. Dočkej času jako... Čau. Tak jo, jsem zpátky, úplně se vám písnička líbila. A střínají se tu Kukuduk a Černý Filip. Nevím, jak to teda dopadne. Za 10 sekund to odkopnu. Tak, start. 15, 10. Doufám, že najdu diamanty. Enderpearla, to se šikne. Ne. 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 Křesadlo. Ty. Hojka. Jo. Tak. Počkám, jsem dal ty kompasy já tady. Tak. Jo, kudy jde. Super.
Vezmeme TNTčka. XP lahvičky. To tady není chestplate. Tak si to všimnou. Tak. No, vezmeme se i šípy a luk. Jasně. Tak. Šípy. Tak. Nemohlo stačit. Naši kuřata. Naši TNTčka. No. Tak, sharpness. Tak, boty. Protection. Jenom zase XP. Tak, protection. Takhle affinity. Power. Unbreaking. Ještě si zkusíme jeden meč. Sharpness. Takže tohle. Ne. Kde je moc čistá tady? Tak. A jdeme na to. Tak a jdeme hledat. Nemáme nic. Tak, enter perly. Super. Takže kde je? Jsme někde v podzemí. To je hrůza hledat lidi v podzemí. Jo, tady je.
My se spolu už nejde. Jsou lagy. Jsou hrozný lagy tady to. Tak odlagni se. Tak jo, takže tímto se samozřejmě přeji krásné požití děláme a on se za to nekecám. Čus.